Už jsem mu raz tlieskal úplne nezmyselne, samozrejme, lebo vôbec nikto nepochopil, že on zahral a potom odišiel dozadu, že už môžem začať hrať. Lebo mňa sem niekto poslal, že tu niekto lepí nejakú lepiacu pásku, že do pozadia mám hrať. Ale akurát keď som prišiel, tak dolepili to. No dobré, čiže toto je Marian Čurko, aj len aby ste vedeli. Dámy a páni, vítajte. Sme veľmi radi, že ste prijali pozvanie, toto je tzv. Vianočná partička, už je to taká pomaly tradice, že to robívame. Vianočné preto, že sa koná okolo Vianoc, inak to je normálna partička. Čiže je to vlastne improvizace a oni kľúci samozrejme nevidí, že co budú hrať. Sú to len tri stoličky, nie náhodou, hneď to vysvetlím. Dôležité je, že vy budete tvoriť celé toto predstavenie. Počuť ma, keď ho hrá? Dobre, okej. Vy budete tvoriť celé toto predstavenie, čiže ja vás budem vyzývať, aby ste vymýšľali nápady, témata a tak ďalej, tak vás poprosím, buďte aktívni, dobre? A potom máme také tie hádacie hry, niektoré, ktoré sú postavené na to, že niekoho pošleme dozadu do šatny, aby niečo neslyšel. Tak vtedy poprosím ideálne nejakú dámu, aby išla s tým dotyčným, s Richardom Lencom dozadu, dobre? OK, môže byť? Asi myslím si, že môžeme začať, tak dovolte, aby som privítal, prichádza pán Michal Bohužnovotný! Michal Prencer! A Michal Sudárek! Dobrý večer! Takhle bys tu tak potřeba, když se to nedáváš. Cibau? Je to také zaujímavé, no? Sice nám tyhle ukradli tu scénu, ale aspoň jde zvuk. OK, kluci, no to asi by sme na úvod mali vysvetliť, že prečo sú tu tri stoličky, podľa mňa, ja som si to, nechcel som si to lajstnúť, ja. Stala sa taká ako nepríjemná udalosť, veľmi nepríjemná, ja by som bol veľmi rád, kde to príjemná. Tak především asi takhle, my sme zistili, že dneska nebude Igor Chmela, ale je to proto, a dopřejeme mu to, že on odletěl s rodinou, on nemohl jinak, než celkem to chápu, že s celou rodinou odletěl do Mexika. A... Neházej to, neházej to, bude o to bolet. Až budu chtít ho teď, takhle si vybrat. A my jsme se o tom bavili předtím, jakože Igor není a to letěl, to je blbý a to a v Mexiku a takhle. A pak jsme vlastně dospěli k tomu, že to je největší trest pro Igora. No jasno. On letěl se svý ženou a třema dětma do Mexika. A ještě a známe Igora, jak a ještě další věc, že tady máme jako nějaký známý a že jsem podělil jako lidi a říkali, dobrý den, my jsme od Igora. Ty vole, ale Igor tady není. Takže no. Tykole nevím, jestli fanit Igorovi, aby se mu povedl pobyt, nebo fanit Difusu, aby ho skolil, takže mám takový rozpolcený. Dobré, no. Si to Difus, fanit Difusu, aby ho skolil? No ne, že když budeme mezi jednou překat... stačí, když jde s rodinou, buď v pohodě. No to už je dobrý trest, to už mu stačí. No, ale pozor. Jasně, nebudeme tady tři. Nebudeme tady tři, lebo... Máme tady ještě jednu takovou židli. Ano, a já vám řeknu, jak to je, protože byly jenom tři stejný židle a čtvrtá je jiná. Tak nejprve jich proto musel Igor do Mexika. Tak jsme ten celý úvod připravili takhle, aby tuhle tu polstrovanou židli si užil polstrovaný host. Přesně tak a já jmenuji Mirek Etzler. Tak čau, ty kluci v kompletně zostane. Ale tam ten pán třeba. No, ten vidí hovno, no. Ten vidí hovno, ale na Mariánových džínách. Ale toto potom... mladý muže, keby ste si chceli, tak presadíte si sem, lebo to je volno. Tam budete lepšie vidieť asi. No, pojďte, to no. Že... Stačí, že tyhle ty... Ale tam je ještě 2, 5, 7 míst. No, nemáte za čo, pokojne si tam sadit, aby si viděli. Ty vole, řekl si 7 míst a zvedlo se 20 lidí. Super, je to, to budete to tam mať lepšie. Švej, ještě doplní. OK, zastavte se, vyměňte se adresy. No a tam necháme volné místo, to jedno, kdyby Igor náhodou přijel. To je první divadlo, tě vlastně uvidí z profilu tvé poprvé, jakože...
No je to taky nějak zaujímavé, musím povedať, že tato arena je taká zaujímavá, to je celkom. No. My tu točíme ináč, ale teraz mi to príde zaujímavé a 7 rokov nie. Budeš hádat do kola. No, OK, poďme sa hrať hneď, ne? Bude party, no. Bude, čo ja viem, mala by byť asi, ne? Vánočná party. Asi Michal, teba poprosím, aby si ma to vystriedal. Dáme si hru detektor lží na úvod, dobre? Mirku, môžeme ťa ani tak toho nedovodiť, nebude vadiť? Dobre, okej. Okay. Ja idem vedľa Láňana. A zdraví Míro, sme takto stali spolu, ne? No, princíp tej hry detektor lží spočíva v tom, že obidva títo kľúci mohú lhát, hej. Musíme vymyslieť akorát, čo oni budú. Skúsiť nejaké zamestnanie alebo niečo takéto povedať. Čo? Radšej také niečo bežnejšie, štandardnejšie skúsme. Ako? Popeláš. To neviem vysloviť. Popeláš. U vás je to říká asi likvidátor odpadku. Ešte myslivec zazviel. Myslivec. Vieš čo, takto, môžeme, dajme si toto, keď to je taká vianočná téma, tak ty budeš taký ten hlavný popeláš, alebo nie, ty nebude hlavný, Mirek bude hlavný popeláš, ktorý na Vianoce a toto obdobie potrebuje posilu, hej? A ty si žiadateľ o tento lukratívny job. Dobre, čiže Mirek bude taký človek, čo na tieto špeciálnu udalosť bere brigádnika asi pre pohľadá, hej? To celom sedí, myslím si, že to dobre bylo. Richarde? Richarde, ale však to ještě nenastalo žádná zvuk. On si dal toto náhlavu, ale že to není žádná zvuk. Já jsem chtěl, abych vypadal dobře, tak jsem si vzal tam na tu parku. Ty máš parku? No, tak já jsem mu jinou, ty vole, jsem se popelá s tím, no tak teď jsi mi vzal tu můj oblíbený. No, a důležitý v tomto momente Michal, lebo Michal je detektorom lží, to znamená, vždy, keď on zazvoní, tak buď ten hlavný popeláš, alebo teda dotyčný, ktorý si hľadá práci na svátky, tak lže. Mou hlavný oba, jak se pan Ecler oblíku, ne toho? Ano? No, on je zvyklý z národního, veď. Toho z národního. No, ale toto je princíp, vy ste to ukázali kľúci, čiže myslím si, že môžeme naštartovať túto hru. Vždy, keď zaznie zvonek, znamená to, že jeden alebo druhý lže. Mohol hát obaja. Nech sa páči, začíname teraz. Dobrý deň, ja som Jarda Veverka. Ja som Jarda Kučera. Ja som Petr Šťastný. Franta Tománek. Jindra Hojer. Standa Pokornej. Petr Pokornej. Já se vám představím později. Já se vám představím teď. Já jsem Standa Kučera. Co jste říkal, že jste Kučera? Já jsem mluvil o Brákovi, ale mluvil jsem o sexe, my se jmenujeme stejně. Josef Peterka. Slyšel jsem, že úplně pro nás musí být chytrý lidi, ale já se sem honím úplně v plodě. Něco zjistím, jak se jmenuju, budeme pokračovat. No já tím... Tonda Majer! Tonda Majer! Co tomu říkáte? Pane Majer, svou okolností, já se jmenuju taky Majer. Já se jmenuju Majerová Marie. Já jsem spisovatel, bývalý topenář. A jmenuju se Karel Hnusný. Nádherný Karel. Pobludovit obecně. Mně rodiče nedali jméno. Já jsem neměl rodiče. Našli mě na schodech vedle Kvazimoda. A přece jenom on byl krásnější, tak skončil v kostele a já tady. A prosím, to se narodil na schodech, vypadáte dobře. No hrybeček tam je. Prosím vás, pane Majere. Ani Majerová. Zkrátka dobře, idioty, posloučíme dobře. Víte, v čem spočívá ta práce? No samozřejmě.
No, nejsem si úplně jistý. Trošku malinko tuším, jako je to popeláka, že jde asi o odpadky. My teďka bereme brigádníky, protože po Vánocích kontejnery jsou narvaný všechno. Prostě ty sračky ležejí všude na ulici. Kontejnery zmizely pod tím hromadou bramborových salátů a starých plesivých kaplů. A my potřebujeme někoho, kdo to decentně odleze na smetiště. Jestli umíte řídit? No samozřejmě umím řídit. Jo, i ten velký booster. No jistě, tomu říkáme bobr. Jo, tomu... Velkýho bobra umím řídit. Teda umím řídit, takhle vím, jak vypadá. A... No já jsem ho vlastně ani viděl jsem ho jednou v životě. Viděl jsem ho na palouku takhle, jak tam ležel, ale... Je to prostě takový velký nákladňáček, který má vzadu takový ten systém a do toho se hážou ty odpadky. Je mi to jasný. Jo. Prosím. Vzhledem k tomu, že ty kontejnery vůbec nejsou vidět, jak to musíte nabírat rukama. Vy jste štítivej člověk, že ne? Jo, já to, no, to nejsem vůbec. Já nemám ani žádnou alergii, takže já můžu v pohodě to brát rukama. My tady máme ochranné pomůcky, ano, ale smrdí. Prostě děláme to zařebě jako v plavkách. Ale ty jsou už kůmí, takže... Jako v celku máte plavky. My tady nemáme jenom takový ty malinký bikinky, jako, ale zase na druhou stranu je tolik práce, že se zahřejete. Tak to je minus 20, ale... Myslím si, že to zvládnete, ano? Takže pane Majere, prosím vás, první věc, jste očkován? Samozřejmě. Prosíče. Vy hlavně včera nejsem alergický, ale jinak očkovaný jsem proti tyfu, proti tetanu, proti spáničkám, proti padání vlasů jsem se nechal, to já tak už nešokuji nás, to je vidět, mám hezké vlasy. Ty vlasy? To je takový vlasy, mám takový vlasy. Ty vlasy už nebudu, prosím. Ty vlasy ne, tak to já se nevostím. Samozřejmě není problém, ne? Na mikátko nebo na havla? Ne, musí to jít úplně dolů, protože to je jeden z hygienických předpisů naší firmy. Prosím vás, co je nesmírně důležitý, musíte... Není to úplně jako nezbytný. My bychom vám doporučili chodit do solária. Vlastně vás spackujeme zleva zprava, trošku spavnou, protože oni nejsou úplně rádi, když to dělají jako rozumíte mi takový hele. Tak opatrně, já se budu bránit, jo. To v pohodě, nechám to. Zleva zprava, doufám, že mě budete mlátit přes zadek. Kolik si myslíte, že denně budete pracovat? 6 hodin. To asi trošku víc. 6,5. Řekněme 16,5. No jo. Jsou možné i přes časy. Ne. Ano. Budete pracovat od nevidím do nevidím. Ale je to dobře placené. Dostanete vaše.